Tak ahoj, já vás zdravím z dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste věděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát Jones, je to demo verze, je to stažené na Steamu. Je tam jiný rozlišení, ale nebylo tam to rozlišení, který mám. Tak jsem to dal na menším, protože když jsem dal prostě jiný rozlišení, tak to bylo přes celou obrazovku a nešlo to vůbec jako takhle vidět. Tak, pustíme se do toho, dáme play. Tak. Co to je? To hajzl. A, aspoň, že tady něco je. No, dopředu, ale to dlouho. Pokračuju, ale... Zkusíme, můžeme hrát, co to je. Ježmarja, tady je nějak moc těch. Sledujte cestu, tak to bude asi ty jípaly. Nakoukej to zpátky. Kouknu. Ty vole, tak tohle je ta nejdivnější hra. Ever, už tady víme co. No
No, ale nevím proč, ale mě už tady sere, tady tyhle. Jako jo, jsou tu hrady, tak bude, ale... No, takhle, já fakt, já nevím, mě to moc asi, zkuste si to, uvidíte sami, co to je, protože já vůbec, jsou tam jednoduchý rady, jako ve třech slovech, neotáčejte se, jděte dopředu a takový, ale nevím, no. Bylo tam demo verze, předpokládám, že to ještě není vydaný. Teda aspoň myslím, možná je, já nevím. Ale opravdu nevím, co by to mělo být. Zkuste si to, uvidíme. Jak jsem říkal, není to připravený. Prostě stáhnu něco a zkusím to. Aspoň vidíte vy a já, co to je. Takže já se omlouvám, jestli prostě... Není to recenze, je to jenom ukázka her, který byste třeba ani nestáhli. Já bych třeba tohle nestáhl rozhodně. Tak jo, dejte odběr, like, budu rád samozřejmě. A u příštího videa se vidíme. Už vejte prázdnin. Tak jo, ahoj.